Stejně jako loni měli na základní škole v Ludgeřovicích na začátku školního roku opravdu velký důvod k radosti. Místní základní škola si během několika měsíců doslova proměnila k nepoznání. Lidově řečeno, byla oblečena do nového kabátu. Tato událost se samozřejmě neobešla bez slavnostního zahájení, které se konalo za účasti významných hostů. Na úvod vystoupili děti 6. až 9. třídy a potěšili všechny přítomné krásnou hrou na keyboard, zpěvem nebo recitací. Po slavnostním přípitku si všichni zúčastnění mohli prohlédnout interiér i exteriér školy. Samozřejmě povedlo se nám na zateplení školy získat dotaci. Škola vypadá nádherně, jsem velice rád, že se toto dílo povedlo a ještě doufám, že to není vše, protože postupně ještě tady máme nějaké plány. Nicméně spíše k té dotaci. Je to dotace z operačního programu životního prostředí prioritní osa 3, což je udržitelné využívání zdrojů energie. Povedlo se nám získat dotaci v celkové výši 6 milionů 187 tisíc korun, což je 90% všech uznatelných nákladů, které jsme získali. 85% těchto nákladů vlastně je hrazeno Evropskou unií, 5% ze státního rozpočtu a těch zbylých 10% je příspěvek nebo rozpočet, je z rozpočtu obce. Během posledních 3 let se ve škole podařila spousta věcí. Podařilo se udělat to, co jsme si přáli po dlouhá léta. Především to bylo postavení terasy, protože nám neustále zatékalo do šaten a děti byly ohrožovány, protože začala probíjet elektřina. Takže teď máme krásný prostor, kde se mohou konat různé kulturní akce, nejenom školní, ale také kulturní akce obecní. A děti mají nádherné moderní šatny. Pak se nám splnil sen, protože se nám podařilo zateplit školu. A tím pádem jsme také mohli rozšířit chodbu, kde teď stojíme. A zde původně byly prostory, které sloužily jako skladiště. Takže to je vlastně takový splněný další sen nás všech učitelů, kteří tady působíme. Z Ludgeřovic Vendula Pistovčáková.